Haló, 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 dobrý den dámy a pánové, po dlouhé době se vidíme opět na webce, protože mi tady jebala grafika. A to těžce, musel jsem ji úplně odinstalovat. Dlouhý a smutný příběh jedné grafiky, která umřela. No nic. Tohle je spíš jenom takovej test, protože chystám se hrát hru Assassin's Creed 4 Black Flag. Hrál jsem zatím jenom jedničku a trošičku dvojku, já nejsem zrovna fanda téhleté série, i když jako jsem parkourista, ale no, já bych to nazval parkourista, protože jistá osoba to docela pohnojila ohledně parkouru, prostě říkejme si traceři. Jo a já bych to viděl tím způsobem, že jelikož tohle to Jelikož byl Assassin's Creed 4 Black Flag na Uplay zadarmo, tak jsem ji stáhl, jo, protože teďka poslední dobou jenom stahuju hry, které jsou zadarmo, byl předtím Homefront, teďka bylo něco Heroes a něco, nevím co to bylo, něco z druhé světové války, nějaká strategie. No. A tohle je vlastně jenom taková upoutávka na to, že vy se budete koukat. Budu hrát tuhle tu hru, odehrál jsem si asi 5 minut, jo. Nevím, ten začátek je takový zvláštní, protože uvidíte sami, prostě to je prostě divná věc, jo. Tam poznáte, že ti asasíni šli totálně do háje a že od dob Altaira a Ezia to je prostě úplně nic. Oni snad neměli ani výcvik, to je prostě hruza. Jo, jenom tak poodhalím, že týpek vlastně, jak má Hidden Blade, jo, tak prostě on to odhodí. Vlastně to nebudete používat. Asi, nebo já nevím, uvidíme. Je to spíš o pirátech a o penězích a tak dále, a tak dále. Ale spíš se hodně těším na ty bitvy lodí. To prostě něco, co v té sérii prostě chybělo. Furt se jenom plácáte po městě. A musíte vylézt na věž, abyste si odhalili nějaké místo a oblast a prostě ty kraviny a mise. Tady to je taky, ale už vás to tak nenutí, že prostě musíte jít jo na tu věž a odhalit si to. Ne, tohle to je... Je to takové přírodnější, prostě jdete na skálu nebo něco a odhalujete tam vlastně bedny z... No, já to mám na jazyku. Je tam bohatství, jsou tam šperky, perly, jo, prostě všechno, co můžete, myslím, i prodat, nevím, protože viděl jsem nějaký inventář, nějaké vylepšování zbraní a equipmentu. Uvidíme, co to obnáší všechno, jo, tahle hra, takže tohle to byla jenom taková malá úvodka na hru Assassin's Creed 4 Black Flag, kterou budu velmi brzo hrát. Moc se na vás těším a zatím se mějte hezky, ahoj.